Zdar lidi, tady je Trimix, já jsem tady právě teď Ondra Six. Yes, čus. Určitě běžte dát Trimixový odběr, ale dejte ho i mě na můj kanál Ondra Six Podtržítko, napište komentář, jestli máme natočit spolu video příště a jestli to bude na můj kanál nebo na Trimixovou kanálu. Tady můžete vidět to jméno Ondru. Takže my si tady zahrajeme samozřejmě rankedy, nebo aspoň zkusíme. A slibujeme, že win pak nedáme. Jo, rankedy, už máme na mém kanále video. Dobrý, tak uvidíme se ve hře, tak začnu zahrát. Teď jsme ve hře konečně, po asi tak 2 minutách hledání hry. 2 a 20 sekund. Ok, opravil mě. Ale jo, konečně jsme ve hře, takže dobře. Ondráš, jdeme do Haunted Hills, já tam mám quest na to. A já chci plnit. OK, Hunter. Haunted Hills. Ne, ty se mě nelíbíš. Ne, umři. Jsem na jo, Hunter. Haunted Hills. 60, máme. Takže koupíš si toho fistika? Ne. Kam někde Ferrari bych si projít. Já jestli chci být na příští Battle Pass, tak ne. Právě Ferrari, kámo. A za ty skiny to stojí. Jdeme dát do Haunted, nebo kam jdeš ty? Co? Jdeme dát do Haunted. Yes. No, tak jsem ve full screen. Let's go. Tam se nikdo landí, jo. Já do Haunted Hills nikdo landí, byl jsem překvapený. No, to je mega dobrá lokace. Tam jeden barák, kde máš dostat 3 částky v něm. No, letím na Junction, ok? Ale můžete tam možná ukázat secret, tam je, myslím, že jedna taková secret lama, když zaemultuješ na nějakém místě, ale u té lamy a někde tam, když zaemultuješ, to ty už vzal no? Jo. Ještě ani nepřistál Junction taková. Já mám tu cápka. Mám tu 3 cápky, no tak to nevím, já nemám ještě ani ganu a už mám burstko. Myslíte si, že fighting kámo jedním burstkem 3 lidi? Nebo 4, já nevím kolik se. Já si myslím, že v komentářích bude, jak já určitě ne. Peter Griffin dead? Tam bude já moc znovu bodků, kámo, tak to je crazy. No tak Boris má pumpu, já jsem úplně že dead. Já už mám 3 killy, já nevím jak to. Jo, já mám 1, protože Boris má pumpu. A možná ještě Boris se zvedal. To je takový end. Absolutně nevím, kde stou ani. Ale tak jsem jim. Nice, chceš pomoct, nebo? No, pojď asi radši. Já zatím mám jenom jednu gunu, což je celkem nebezpečný. Už je zem se odmítám, Boris. Asi by se to hodilo. Nevím, to chodí. Nok. Jo, měl pumpu, nice. Tak teď už asi nepotřebuji úplného. Bolt action sniper rifle. Sápek. Já mám v zadech, tak ho vyfajtí, já jdu tam na fajty. 49. 20. Nice, kámo, zase jsem ho trefil do čela, ale nedal mu to hit. Čela ve Fortniteu jsou broken. Peter Griffin. Ta tecka je tak špatná.
Úplně chcípl, asi. Já to budu. Dobrý, kámo, Dá? Kdybych měl o jeden naboj to, tak kámo, to mi prohraje celou hru. Jo, já ho chci kámo do slup, já ho potřebuji. Dík. Já jsem bublej ve všech autech. Já mám 3 kg, ty už máš 4, pěkně. Pověš. Já nevím. Kámo, to zpíváme stejnou zrubu. No to jsme pěkně bude. Dneska kámo, to je. Koukám na quest. Ne, ona tu není. Čekej, to dáš, to je moje, prosím. Ok. To skoupka si klidně vem, to já nehraju. Já mám už jednu. Aha. Mám zase bolku, takže. Já už skoupnu, nepotřebuji. Minička se dojde, takže za tím videu, tam jsem byl, ale tu česku jsem nevzal. Já jsem to měl zakladný. Backwood. To říká v Anglii. Hej, pojď se podívat k té lamě, tam by měl být ten secret údajně. Já nevím, já to neskoušel ještě. Tam máš prej někde za emote, to jsem viděl na Instagramu. Tak to bude určitě fake, no. No já si myslím, ale stejně to jdu vyzkoušet radši. Co kdyby, že jo? Pravda. A tak pro mě si vylutím lambu a pak to. Počkej, ona se dá lama editovat? Jsem nevěděla ani. Face bože, nebo ona ty česká možná to dělá. No, já tam skočím, nebudu to. Co myslím tady? Jo, to si beru. Snipu. Počkej, na editu. Počkej, já mám to. To editně. Já už mám teda furt vyzkoušet ten emoting. A nebo jsme to ještě. Já potřebuji se dostat nahoru. Tady zaemotit. Úplně že nahoru. Úplně na střechu. Zase pomůžem dovnitř. Na střechu, tak to zničím. Měl bych být tady, jenom si zkoušku. Ale já ne, jak je to. Zkouším to emotu. Nic nefunguje to. Jasně, že ne. To je možná až třeba to je specifické místě, ale... Já mám 2 snipy. Lemou stranu. Hlavně to tam existovat. Myslíš, že umím floutit? Já si natěžím matro a zkusíme, jestli umím floutit. Kámo, jestli jsem tak dobrý, to je dost se učil. Nebo jako umí to, ale... Já už kdybych měl floutit. Já tě zkusím floutnout. Pojď za mnou, Ue. Já tě zkusím floutit. Tak já si to dám. A ono je floutit neumím. Běž tady. Tam ještě trošku. Tady pojď, takhle. Jak jsem já. Já zkusím floutit. No, mám to. Ještě jednou zkus, pojď nahoru. To by tě mělo jako nechat ve vzduchu. Já jsem to. No, ale to těžký floutění celkem. Já to zkusím, ty to zkus, čekaj, já tam vlezu a zkus to. Udržel jsem tě na chvíli. Já tebe taky. Kámo se mě na chvíli udržel, kámo, viděl jsi to, ne, kámo? Já vím, já tebe taky. Krajno. A pak jsem spadl. Jo, no tak jo. To floutění se chci naučit, to je mega cool.
se to ti v něčem nezlepšuje, to kloutění, ale... Tak, ale to Pojď to hustý, je. Tak cool. zkusíme někoho podržet, že vidu. Já teď tady tu... Nekloutím teďka. To si musím převednout edicování. Já tohle mám jenom na floutění, tohle edicování. Vyloženě. Ne, to nechci. Ale teď schválně zkusím floutit, běž tam. Já zbořím to dole, nebo... Já to jdu zbořit. Počkej. Už já to zbourám. Jdeme floutit. Kámo, ne, my jsme top 19 a my to floutíme. To je těžký floutění prostě. Počkej, kápa, ty zkus ty, to zkus ty ještě. Ne, už ne. Pojď do zóny, aspoň jako jsme v zóně, ale pojď na high ground. Už není, já jsem na byl. To můžeme vyzkoušet na high groundu. Tak můžeme floutit, jak dlouho chceme. Já to můžeme svoji lítat klidně na tom high groundu. Jo, jsem si teď postavil 4 místo jedno. Poskoč tam. Tam je zase... Čau. Mně asi došlo matro, hele. Ještě jednu stavbu zvládnu. Tak, no teď mu to musíš postavit ty. Kámo, viděl jsi, jak se mi glíšla ta noha, ona je jako high kick udělala. To víš. Reálně úplně plas. Kámo. To skočí. To je z mojí zatracenou mapou. No kámo, dobrý mém, kámo, mapy se hrabe. Kde je... Kámo, teď doufám, že dáme platinu. Jako na jeden pokus, že to super. A kámo, na supply drop. Kde? Tam, uhon, to je. OK. A vychází na to zóna, kámo. Ahoj. Na to vychází zóna, což dobře. Já vím, protože jsem na high. Mně došlo fakt matru, tady až potřebuji help. Já tady jeden strom, dobrý, nepotřebuji. Asi si to s tom lepší. Ten je mega dobrý na overheal. Já mám taky. Kripická pepka. Vemu se dát. Co? Kámo. Dobrý. Já jsem spokojený. Mám 2 chuckjugy a fialovou bodku. Jsem rád. Tak dones chuckjugy. Nebo já si klidně takže jeden vezmu. Tu bodku nechci, to je reálně stejná jak modrá. Moje chuckjugy. Moje nádherné Zlatá už chuckjugy. je dobrá. Se zlatou bodkou hlavně lítaj, to je pravda. Já mám quest na vyhýlování tím campfirem. No, to mám asi taky, no. Tak já si dám trošku na full a ty to dělám. A mě to ten full, já mám vždycky mi to dá Tak, full, ano, jenom když to ano. potřebuju, tak mi ho to nedá. No dobrý, to by mohlo stačit. To by dělalo moc damage. Ty jsi tupej. Ale já myslím, že mi to takový damage nedá. Jak daleko se ode... tak to se dá mě do mi stihnu. Yeah, let's see. Aha, to je just that. Why? Where the hell are you, bro? Já jsem se musím vystavit, jo. Já stíháš. Nestíhám, vůbec. Je,
se vyplo flanko. Ne, to jsem nestalo. To by si přemávat, ne? A to taky, a já jen. To je nevím. Tak je vlastně majte tam něco nedělat. Ale nic jiného jsem nechci dělat. No to je to, nevím. Nech Ondráše to líbí, takže jsme samotní. Smutná, aby smutná. Pokojené bylo, bylo to docela pohodě. Hodně pohodě. To nechci. Ani to nevidím. Není, on už říkal, že tam nikdo není. No, ustávám na věcičky. Pome. Kolik to? Jsem já. 4. Ano, to nějaké už není. Kde by koupit kempit? A tam je nahoře. Když bude někdo tam, tak tam to někdo musí uploadnout. Určitě. Tam někdo bude, určitě. Ty neříkáš, kam jsou rankedy a nikdo kam on nevylutí, kam to. To je moc. To se dělalo. No to tam bylo sám se nevedla korunka. Ještě mi to bude mít. No, což určitě. Už nás někdo snajpí, to nejde. To 10, hezky. To je žůžo. Dole. No tam taky, ale. Škoda. No to pořídit. 10, hezky, kámo, další. Dostal strašný bomby. Tam je granát, to je dobře. Hezky. Škoda. Škoda, kam. Škoda. Tak já ti půjdu jenom sledovat, protože... Tamhle. Škoda, zase, kámo, co? Škoda, kámo, to je dobré. Let's go, kámo, dali jsme to pro Ondru, kámo, GG. Je to tam, kámo, na ten Victory Royale. Dobrý, takže já to asi končím.
A musíte to odraž lidmu, to mi je docela líto. Ale podívám se, go 3, let's go, hezky. Nice. A? Kámo, skoro platina. Hezky, kámo, dali jsme Victory Royale. Kámo, to jsem pokrát. Dali jsme Victory Royale. Dneska sniper. A? Koukej to na Škoda, to, že jsem nedostal i ten videa, no ale pravda. mám platina 1. Tohle jako z videa nespadnou Fallenstein, takže škoda. Jo, no. Dobrý, ale, takže já tady končím. Škoda, že mám korunku, ale Jo, to no. je jeden den. Ale má platinu, bacha na něj. Mám platinu, to nestačí. Dobrý. Místo té korunky je to platina. Dobrý, takže já se s váma loučím a zdarec.